Ahoj, já jsem Maky a vítám dneska se u Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme medvěda opět a jak můžete vidět, byli jsme osedláni Savitarem a Adamem. Ano. Počkej, ale on fakt na mě chodí, čuž na to. Jo, chvilku, tak co si dáme, oni no. Všichni chtějí teda tohle, tak máme okay. starý mapy máme dneska, no. No, třeba pak budeme mít třeba nějakou novou. Jinak jsou tady nový skiny, co jste mi tak psali. A jsou dost, počkat, tady, a jsou dost, tak příště si to ukážeme. Jsou divný, nějaký flower boy divný. Tam je, no. Ten flower boy je fakt divný. Asi tak, takže Vendo, co seš? Normálka, survivor. No je naby, je naby. Nějakej Dennis, tady Adam to psal, že Dennis je... No vidíš, já si asi zapnu chat, tady je to velmi dobré si ho zapnout. A tady je medvěd, to nechcem. Jsem no. V rohu. Já mám, normálně mám v ruce to, jak se to jmenuje? Fidget spinner. Ježišmarja, jsi to pořídil, jo? Ano. A tady máme tlačítka na barvy. Já prohledávám barák. Je, já mám... Je, maký barvy! No. Fialová. Světle tmavě. Tmavě. Červená. No prčit, jsem to překlikla. Tmavě to. Fialová, červená. Fialová znova. Zase tmavě, jo. Ano. No. A žlutá. Jo, good, super, teďka to byla dobrá práce. Paráda. A už někoho zabil. To je ta nejlepší spolupráce, Maky, si chtěla spíš říct. Ano, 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 co jsem řekla? Dobrá práce. No, tak jsem myslela spolupráce, a škoda, jsem tam nevyskočila. Viděli jste, Maky si to chtěla přisvojit. Hele, Maky, ty můžeš... Jsem neviděla, že se tady dá skákat i po stromech. Nikdy jsem to nevyzkoušela. Fakt. To ani nevím. Jsem na stromu, chtěla bych se dostat na tenhle ten, ale tam nedoskočím. Já jsem udělal další puzzle. Aha, my už máme všechny, takže teďka už musíme jenom čekat. Ano. Jdu na strom. Nejhorší je to, že já teďko fakt nevím, kde on třeba ten medvěd je. Byl akorát u mě, ale Adam ho asi odlákal. Ne. Adama vidím, Maky nevidím, kde jsi? No já jsem na stromě, že jo? Zdrhám. Jo, vy jste tam? Adam, on mě normálně navádí k tomu medvědovi, schválně mi přijde. Já jsem tam někam, proskočil jsem někam. Já jsem v nějaký děuře. Jo. Jo. A za mnou jde Adam s medvědem, ne, už nemá medvěda. Jo, má medvěda. Medvěd! No. Maky, on jde po mně, Maky. Jsi si tím jistý, počkej, tady jsou dva. Já nevím asi, jo? Maky! Zraj! Zdrhám. Zdr, hej. Počkej, to není Adam, to je Savitar, víš o tom celou dobu? No, co jsem říkala já? Adam. Tak jsem myslela Savitara. Ty, tak seš chudák teďko Savitare, ty si to slyšíš, to je hrozný. Tak jsem říkala Savitar. Jo, ne, říkala si Adama, ale je tady Savitar, teda, že? Teda, opačně. Páže, jsi to říkala úplně opačně, no. Nevadí. Maky 40 sekund a já ho nedám. Já si srandu, půjde po mně. To mě mrzí. Ne, jsi chudinka, pupíčku. Odpal. Dobrý, zabij si tu holku. No, dobrý. Zabij si tu holku. No, on tady zabil nějakou holku. To je špatné. Odpal. 20 sekund, nech mě bejt. 25. Ticho, Maky. Já se soustředím. Dobře. Já tady utíkám, jako na rozdíl od tebe, která tam... A nechceš... Tady utíkat, kde stojím, jakože abych to viděla. A kde seš ty? Nahoře, mám dobrý rozhled. Máš dobrý rozhled, říkáš, ne. Jo? Já už tě vidím. Jak jsi krásně umřel. A ten medvěd jde od tebe. No, paráda. Ale viděla jsem tě, viděli jste to, tady umřel. To je chyba. Hajzl Dennis. Chudinka Adam. Adam. Co máš furt s tím jako Adamem? Jako vážně Adam teďka schodil? Co máš furt s tím Adamem? Já nevím. Špatný. Ale vyhráli jsme. A Venda umřel. Ticho. Aha. Tak si počkáme, uvidíme, jaký tam budou mapy nový. Nebo další mapy takhle. A nějakou si vybereme. A chtěla bych asi nějakou jinou. Já si myslím, že moc jako nových asi nebude. Já si myslím, že taky nový nebudou. Je škoda, že tam neudělali, nebo že neudělají nový mapy. No tady teďka něco furt píšou o Cheese Factory nějaký mapy, ale já nevím jako jaká to je, jestli nová mapa, nevím. Nemám Shina.
Pokud by byla nová mapa, tak by to byla paráda. Hele, Cheese Factory, fakt, fakt že nová mapa? Tak jo, tak je nová mapa, tak si ji aspoň ukážeme. Koukneme na ní. Samozřejmě s Vendou budeme úplně vedle, protože nevíme kde co. A prej je tam tajný zase bear. Jasný. Lukmat nám to prej ukáže, tak půjdeme za Lukmatem. Teda pokud nebudeme medvědi. No, maky medvědi, už to úplně vidím. Nejasný úplně. Je to prostě. Já se v té mapě nevyznám. Že máš píše. Medvěda, že jo? Nemám. Keca. Ne. Ty ho máš, viď? Ne. Ty tady nejseš, Václave. A ty tady taky nejseš. Ale houby, já tady jsem, víš. Ne, ne. Máš u sebe Lukmata? Mám u sebe Adama. No, tak asi těžko. Sakra. To je smůla, co? To jsem obsal, není. Jo, jasný, jenom ta červená tam. Ty tady procházíš nějakýma sarajdama. No, já už tady prvního zabijím. Chlapče, pojď ke mně. Tady mám, no ale tady máš fakt samý sejry. Jo. Je všude sejra. Nevadí, nevadí. Počkej, ty si můžeš schovávat do bedny? Já vůbec nevím. Ne, asi jsem ho zabil. Asi si ho zabil, jo, ale nejsi si tím jistý. Nejsem, no. A já teďka dobrý puzzle mám a Venda tady není tak good. První puzzle. Jako já nevím, mě přijde zase, že vůbec jako ty lidi nehituju, jo. Že prostě já jsem u nich a oni neustále prostě neumírají. Yes. Že to je zase nějaký buglí, nebo já nevím. Ale možný to já. Ale je fakt, že to je tady takový jako aha, spadla jsem dolů. No právě je to zmatečný, no, takový jako nadlouho, říkal Lukmat. Samý překážky tady jsou. Tak chcípne ta holka, ty, jak dlouho za ní mám chodit? Proč je to zas tak podělaný? Můžete mi to lidi vysvětlit? Hele jo, můžeš se schovat do skříní. Dobrý, konečně, jo, do skříní, jo. Jo, takže do skřínky. Maky se bude schovávat ve skřínce. No bohužel ne, protože mám křídlo. Tak to je dobře. Bohužel, ryb. Je, tady je cheese. Tam máš cheese, jo? Ale, hoši! Jeden. Celkem jsem ráda, že jsem s tím nešla. Hoši. Zabil se teda, jo. Lukmat je mrtvej. Ok. Adam mě zase bude tady určitě trolit, já už to úplně totálně vidím. Je to dost možný, protože mu to je hodně podobné. No, klasika, no. Vendo, nech mamku. Mamku? No, jako nechal. Mamku bych nechal, no. A on je tady cheese, a to jak se tam dostat? Je takhle. Si myslím, že toho Adama bych už měl nějak dát, jenže on je úplně... Jo, počkej, Sejra, jsem viděl, Sejra už je hotovej. Není hotovej. Dobrý, Adam je mrtvej. Tak, no, já to tady mám udělaný, Maky. Ne, není nemám, hotovej. Nemám, pardon. A jinak jsou tady teda, koukám, 4 puzzly. A ne 6, počkej, jako na tamtý mapě. Jako dostat? Hej, víš, co je možný, že tam ta mapa, no. Která byla na Halloween, že už není? Já si myslím, že už není, no. Ale upřímně nic jiného jsem ještě nenašla. Je v celku jako celkem škoda, že jako není. Jí tam měli nechat, když už jako udělali prostě. No jasný. Bohužel. Můžeš jít možná i ven? Můžeš ven. Jako vypadá to fakt hodně hustě tady. Ani nevím, kolik lidí mi ještě zbývá, jo, koukám 4. Ale... Maky. Do prdala, já chci aspoň ten cheese. Vendo, nech mi udělej ten cheese. Já nevím, kde je cheese. Ale já to vím. Tak půjdeme spolu, jo. Půjdeme spolu za ručičku, co ty na to? Ne, za ručičku nepůjdeme. Vendo, nech mě uhoudila. Já půjdu takhle za tebou jenom půjdu, jo? Takhle s kamarádsky půjdeme za mnou. A chceš si udělat fotku se mnou? Ne, já tam chci dát ten cheese. No tak dej tam cheese a uděláme si spolu fotku, co ty na to? Platí? Ne. Ale no tak. Pojď, uděláme si spolu fotku. Ne. Makino. Nech mě být.
Já si chci s tebou udělat fotku. Ale já nechci. Ale no tak. Maki! Fotku! Jo, prdele. Tak nic, no tak fotka nebude. Pardon za to slovo. Ale bohužel teďka jste si asi všimli, že jsem vůbec nekoukala do kamery, protože jsem se fakt soustředila. Jo. Dala mi to celkem zabrat. Ty Maki se soustředila. Ano, Maki se Savitar! Soustředila. Jdem se tady podívat na, jo, holka jedna kempí, to ti řeknu. No, tady Savitar pobíhá kolem mě. Tady člověk taky kempí, tam se k němu taky nedostaneš. Kouká mu hlava. No jasně. Tady jako, to je to nejhorší, že lidi kempí, to je po ničem. Kempili tam, jakoby, jak jste měl nějaký ten pás, tak byl pod tím zabuglej. Jedna holka vlezla nějak mezi něco a byla taky zabuglá, bohužel. Chápu. Ale, Bendo, tady bychom to mohli asi ukončit, si myslím. Myslíš? Myslím. Mapu jsme si ukázali, sice nemáme toho novýho medvěda, ale nevadí, zkusíme ho získat u Bendy. Ano. A už nechci být zabita zase Bendou. Dobře. Takže, uvidíme se další videa a mějte se krásně a čus. Čus.